Do cieľa dnes prišiel rýchlik prvej volejbalovej ligy mužov. Priviezol nielen titul majstra, tým najlepším, ale aj umiestnenky od 1. po 4. miesto. Dnes se rozhodovalo ve druhém finálovém utkání volejbalové ligy v Odoleně vodě, hraje blíže ke kameře, o tom, zda už toto utkání bude poslední. V prvém střetnutí Odolena voda v Liberci Duklu porazila a také dnes šla cílevědomě za cílem i titulem. Domácí přenechali vojákům naději jen do stavu 1-1 na sety, potom pestrým a tvrdým útokem zcela rozvrátili obranu Dukly. Odolena voda vyhrála další sety 15-7 a 15-8 a celkovým vítězstvím 3-1 získala rozhodující vítězství i zasloužený mistrovský titul. I v odvetě souboje o třetí místo v ligové soutěži volejbalistů pokračovala brněnská zbrojovka v dobrých výkonech. Červená hvězda Bratislava, hraje blíže ke kameře, doslova zaspala začátek utkání. Po 5 minutách prohrávala dokonce 0-8. Potom se sice trochu vzpamatovala a vyrovnala průběh hry. Zbrojovka však oplývala daleko pestřejšími akcemi na síti i důraznějším zakončením útoku. Na nahrávce vynikal Haník a nejčastěji míče zakončoval Mikiska. První sadu vyhráli Brňané 15-9, druhou 15-11 a třetí 15-13. Celkové vítězství 3-0 zajistilo zbrojovce třetí místo, ČH Bratislava skončila v lize na 4. příčce.